A hlavně můžete se těšit, protože v novém bydlení já si chci koupit psací stůl a chci si koupit herní židli, takže to streamování bude o něco lepší. Lidi, prosím, fakt za mě neutrácejte, děkuju, ale... Hej, lidi, vy mě normálně neposloucháte? Neutrácejte za mě? To nemá cenu říkat. Neutrácejte za mě, halo? Ty kráso. Lidi, vy mě neposloucháte, fakt. A už stačí, už si schovejte svoje peněženky. Ukryjte ty peněženky a už neutrácejte. Někam schovejte ty peněženky. Chytněte tu peněženku a někam tu peněženku s tou kartou ukryjte. Nepotřebuji ty drahý dárky. Fakt ne, ale děkuju za labuť. Vy chcete, abych z těch drahých dárků dostala infarkt, nebo já nevím. Naposledy. Ukliďte svoje peněženky a kreditky a nechte si ty drahý dárky. A stop. Stačí, děkuju. Ale možná... Já vám několikátek říkám, neutrácejte za mě drahý dárky. Ne, vy mě neposloucháte. Oh, hej lidi, ale vy mě fakt neposloucháte, já to myslím dobře. Ukliďte svoje peněženky, ukliďte někam svoje kreditky a neposílejte mi ty drahý dárky. Ale děkuju za korunku, Lindo. Děkuju. Tak teď jsem se kvůli vám málem udusila, děkuju. Já jsem to tam dělala z legrace toho výkotě. Já jsem nečekala, že mi ho někdo pošle. Já jsem to tam dělala ze srandy. Tak schválně, teďka tam z prdele dáme lva. A lva už nedostanu, to říkám na rovinu. Tenkrát, když jsem ho měla dostat, když mi ho přivezli domů, já jsem měla 24-hodinový neepileptický záchvat. A říkám vám, v ten moment, co mi vlastně přivezli, ten rykoušek byl takhle maličkatý, on měl být mini čuvava. A když mi ho přivezli, normálně v ten moment hned mi ten záchvat skončil a já úplně byla šťastná z toho psa, protože vlastně tam byla babička u mámy a ona si ze mě dělala srandu. Oni ti nepřivezou živýho psa, oni ti přivezou jenom plyšáka. A pak když jste viděli to malinký štěňátko čuvavý, to bylo úplně něco úžasného, on byl takhle, fakt já nekecám, ten pes byl takhle na ruku. Jenom takhle na tu dlaň, fakt byl takhle maličkatý. A úplně jsem v té chvíli věděla, že ten pes prostě bude prostě moje děťátko a že si budem rozumět. A od té doby prostě dělám všechno proto, aby ten rykoušek tady žil co nejdýl a měl se dobře. Sice je rozmazlený, je to gaučák, ale je prostě skvělý. A ozvu se vám zítra, až oslavím s rykouškem jeho narozeniny.